Můžou jenom dva? Rovno. Na trupy. Nevím, co se za něj. Jo. Už tu máme prvního tajemce, vole. Messi. Tady má jednu HP. Mohl dát, ale kdyby jsem tak nesekal skvěle. Nemohl trefit. Já to zmoc. Nevím, ano, musím tím jít. Jsou kanály, jo. Kanály se co. Tak, nechci. No to je buty. Nech se lidi mocit. O ticho, já to nemám rád ty baraky. Jdeme nahoru? Já tam jdu takhle, ale dělám. No, tak ať... Tak já jdem do tvůj tank a ty ho pak zabiju, že? O, oh, zále naše, já zmoc. Hey, my jsme mrtví, jo. Já to jsme. Ale proč se z těch chorebů si nedá vyplavat, kurva? Bomba! Co já na žádná budu nevíc. Asi někam. Jsem mrtvý, já jsem mrtvý. Oni jsou všude kam, hej, ty velké, to je nemalý, pojďme někde. Já jsem mrtvý, jo, znal. No ale on tam mě tak 10 týdnů vždycky tam má na těch střech a zvolí. Nevím poprvé, že vždycky často kempí na těch střechách, jo, ale co pěkný. Hej, to tady děláš, zabít moje kamarády, ty zmrde! Jak jde si vytáš? A ty koubej. Já jsem mu dával po naučení, že? On střel jako kdyby do hrudníku, pak do nohy a pak ještě do hlavy. Ještě do píči bych mu střelil pro jistotu. Dostal. Motherfucker. Fevert. Nik tam bez prostýš. Byl zabil. Police station. Tak je to sem, vole, jak se co dostanu. No, prdeli si. To bych se zabil. Na police station. Taky je myšel. Nemáš zač, Pepiku. Jsem musel na outfit. Máš něco, ale náboje všecko. Ačkej náboje co? Jo. Chceme jít nahoru? Určitě, určitě. Potřebuji vzít tady toto. No, kašu. No, no, no. Já mám nemířil. Benzínová stanice. Jestli dokonce jíká něco benzínu, aby se jakoby neřekl a revive pistol nice. A už respawnu to, teda disabnu to respawnování. Že jako neznačí vůbec nic dobrý. Co na chlapy. Musíme jim. No, nemusíme, měli bychom. Nikdo nás do toho jakoby nenutí. Ale souhlasím, že to je zcela na místě, jenom na mě míří. Sniper. O, jasně, Ondřej, jasně, jasně. Božík. Krát se netrefí. Už se mi to dvakrát povedlo. Takže se to dvakrát povedlo. Ej, mně už se líbí, jak to on se hraje úplně ty Warzony takticky. Takticky. To je jako normální hráč. Jako a jo, fakt, že jo, ty.
když vidím ten most, je to super. Chci Ondřej, tak. Třeba bych se tu topil, nebo co? Zbíj ho, zbíj ho! Kam bylo? Jsem na mě míří pod vodou, to se mi vůbec nevím. Jako hraničí tohle. No. Jsou docela tajardy tady do toho jako. Musím si představit, že nová sezona, vole, vrátil se Nikto. Jo, Nikto. Z Verdansk, jako to... Zabij. No, že je capek. Už není. Kámo, vy to hrajete jako úplný tryhardři. Tryhardři. A jste úplně normální. A to jak děláš, Ondřej? Co? To úplně dostal do té hry, vole. Ne, protože já jsem si od něho to brázal loadal, ale to je jako... Ty vole, jaký vin? 10 kilo chlapy. Já jsem vůbec nehrál. První vin. Já jsem jenom rozdal finishky. Ty foto dobraš. Kde hoši? Bomba. Čo, jaká rychlost? Zíme, vole. Assist. No. Killer. Killer. Beyonce killer, vole. Ne, vole, assassin. Assassin creeper, fuck. Já jsem furt assassin, vole, protože je furt pičo. Dave máš zase tak krev, ale. Ale to není tvoje krev, že ne, Dave? No. Kámo, to je hustý ty nové animace. Není o 7 kilů. No. No, tak to mě jsme 31 kilů, Romany.